Dobrý večer. Začíná další ze série předvolebních speciálů, ve kterém si každý den probíráme jednoho z kandidátů na prezidenta České republiky. Dnes bude řeč o kandidátu z hnutí SPD, o Jaroslavu Baštovi. Kandiduji na prezidenta proto, abych se postavil politice současné vlády a bránil zájmy občanů naší země. Kandiduji proto, abych bránil mír a normální život lidí v této zemi. Dnes hrozí bída a politici mluví o válce. Takovou budoucnost nepřipustím. Jaroslav Bašta je český politik a diplomat. Původním povoláním archeolog, za normalizace disident a politický vězeň a signatář Charty 77. Po sametové revoluci nastoupil na Úřad pro ochranu ústavy a demokracie na post ředitele odboru. V letech 1990 až 1991 byl náměstkem ředitele tajné služby a v letech 1991 až 1993 předsedou nezávislé komise. Koncem roku 1994 se stal členem ČSSD. Ve volbách v roce 1996 byl za svoji stranu zvolen do poslanecké sněmovny, kde předsedal komisi pro kontrolu bezpečnostní informační služby. V letech 1998 až 2000 byl ministrem bez portfeje ve vládě Miloše Zemana. V letech 2000 až 2005 byl vyslancem v Rusku a v letech 2007 až 2010 na Ukrajině. Vystudoval střední všeobecně vzdělávací školu v Žadci a poté v letech 66 a 67 pracoval v elektroporcelánu Louny na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Studoval v letech 67 až 70 historickou archeologii. Zde se angažoval ve studentském hnutí revoluční mládeže, což byl v roce 1970 zatčen a v roce 1971 odsouzen na 2,5 roku. Byl ale propuštěn již v roce 1972. Až do roku 1988 pracoval u státního podniku stavby silnic a železnic jako dělník, v letech 1988 až 1989 jako technik. V prosinci 1976 podepsal Chartu 77 a aktivně se podílel na práci v disentu. V 80. a 90. letech byl vědecký činný v archeologii. Publikoval práce v tomto oboru. Ve volbách v roce 1966 byl zvolen do poslanecké sněmovny za ČSSD. Zavedl ve výboru pro ochranu a bezpečnost jako jeho místopředseda a ve výboru organizačním byl rovněž předsedou komise pro kontrolu BIS. Mandát ve sněmovně obhájil ve volbách 98. Na začátku března 2019 vystoupil z ČSSD. Ve volbách do Evropského parlamentu v květnu 2019 kandidoval jako lídr hnutí BOS, bezpečnost, odpovědnost a solidarita. A to z pozice nestraníka, zvolen však nebyl. Následně se stal členem hnutí BOS v říjnu 2019 jako jeho místopředsedou a v lednu 2020 pak prvním místopředsedou. V listopadu 2020 byl zvolen předsedou hnutí BOS. Ve volbách do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky v roce 2021 byl lídrem hnutí SPD v Pardubickém kraji, získal 717 preferenčních hlasů a stal se tak poslancem. Dne 10. září 2022 ho hnutí SPD představilo jako svého kandidáta na prezidenta ve volbách v roce 2023. Ministerstvo vnitra jeho kandidaturu zaregistrovalo, když ji podepsal 20 poslanců z řad SPD, včetně Baši samotného. Volební průzkumy mu v prosinci 2020 přisuzovali zisk přibližně 3% hlasů. Je ženatý, jeho manželka Dana Baštová je archeoložka. Měl manželského syna Jakuba, který nešťastnou náhodou zemřel. Slibujete na svých billboardech, že nedopustíte bídu a odvoláte vládu. To slibujete ano, svým voličům. A to bude, jak na základě čeho byste tu vládu chtěl odvolat? Celý rok nedělá to, co dělat měla. Chová se v tomto směru tak, že nepomáhá občanům České republiky. Na základě čeho byste tu vládu chtěl odvolat? Na základě článku 62. Podle ústavních právníků by to byl protiústavní půjč, nic takového Víte, udělat nejde. V okamžiku, kdy bude dlouhodobě proti vládě a premiérovi protestovat 60% občanů, tak je to dostatečné. No a teď se společně pojďme podívat na politické názory kandidáta Jaroslava Baštu. Ukrajina.
Konflikt na Ukrajině se Jaroslava Bašty dotýká i z osobního pohledu. V minulosti totiž obou znesvářených státek působil jako členský velvyslanec. V Rusku mezi lety 2025 a na Ukrajině od roku 2007 do roku 2010. Válku je podle Bašty nutné zastavit, než se rozšíří do dalších evropských zemí. Měla by se využít první příležitost po ukončení boju i za cenu postoupení území Ruska. Jeho hrozbu vidí plzeňský kandidát SPD opotřebovávací válku. Bez ohledu na aktuální stav se Bašta domnívá, že musíme hledět do budoucnosti. Ruská federace zůstane největším sousedem a výzvou Evropské unie. S Ruskem je proto zapotřebí jednat i s ohledem na budoucí vztahy, i přes úspěch ukrajinské protiofenzivy. Bašta neočekává, že se napadené země podaří obnovit své hranice, platné před rokem 2014. Inflace a energetika. V otázce inflace by Bašta uvítala razantnější kroky České národní banky, a to jak ve vztahu k inflaci domácí, tak i v té dovázené. Vláda je podle něj v postupu inflace zcela impotentní a měla by podat demisi. Řešení ekonomické krize bývalý disident nespatřuje v sociálních dávkách. Ty považuje vždy jen za dočasnou formu pomoci. Omezení dávek naopak chápe jako cestu pro zajištění prostředků na podporu seniorů. Bašta se odmítavě staví ke klimatickým plánům Evropské unie, souhrnně označováním pojmem Green Deal. Vidí v nich hrozbu pro evropský průmysl i občany. Evropské plány přirovná k politice velkého skoku, která na přelomu 50. a 60. let minulého století vedla k hladomoru v Číně. Evropské unii Bašta dokonce v důsledku Green Dealu věští rozpad. Česká republika by se podle něj měla soustředit na modernou jadernou energetiku. Politické názory. Za své hlavní poslání Bašta považuje prosazování obranní svobody a demokracie, sociální stabilitu a bezpečnost České republiky. Stát by podle něj měl především hájit zájmy a práva svých občanů. V rámci mezinárodních vztahů vnímá prezidentský kandidát SPD prioritně spolupráci se zeměmi Visegrádské čtyřky a nejbližšími sousedy. Česká armáda má být znovu připravena k obraně naší vlasti a nezpůsobit jako expediční sbor, který bojuje v zájmu někoho jiného. Terčem Baštovy kritiky je často Evropská unie. Bývalý disident prosazuje vystoupení České republiky z této organizace. Evropská unie se podle jeho názoru od dob českého přistoupení změnila a v současnosti představuje hrozbu pro naši svobodu. Odebírá nám práva a zatahuje nás do války. Další problémy Evropské unie Bašta spatřuje především Green Dealu a tendencích rozhodovat kvalifikovanou většinou. Strategie ve volbách v té první fázi, to znamená v prvním kole, se snažím oslovovat jednak všechny voliče a sympatizanty SPD, a pak lidi, kteří jsou v opozici proti této vládě. A kolik jich je, to je otázka, protože statistiky se v tomhle různí. Může jich být 50-60%, možná i víc. A v takovém případě při tom postupu do druhého kola pak je naprosto jasné, že bych byl prezidentem těch jako de facto všech. V druhém kole by ten program měl být, nebo to, co budu říkat a to, podle proti komu budu, tak by mělo být takové, aby z toho bylo jasné, že jsem člověk, který není konfliktní, ale konsenzuální. A vysvětlit jim, že prostě pokud půjdou proti sobě, tak se té krize nevyhrabeme. Bašta je 40 let ženatý, jeho ženou je archeoložka Dana Tara. V 80. letech spolu s Baštou prováděli terénní archeologické průzkumy a publikovali řadu odborných prací. Některé články musela Bašta vydat pod jménem své manželky, protože on sám je za komunisty publikovat nemohl. Bašta měl nemanželského syna Jakuba, který nešťastně zahynul.